Čau, já vás vítám. Já jsem Sumec, tady je Kristýna a máme pro vás připravený takový super trénink, tréninkový plán vlastně, kde bude celkem 11 lekcí, takhle přes internetovou formu. Možná víc. Zatím 11. A asi si řekneme takové důležité informace, které budete potřebovat. Tréninky se budou střídat venku a vevnitř. Vždycky to bude na střídačku, venku, vevnitř. Venku můžete trénovat, to vám už teďka prozradím, bude to na hřištích, workoutu, v lese. Takže to myslím, že každé město snad má teďka. A tak. Tady tyhle tréninky naše s Davidem jsou určené pro děti 6 až 9 let. Takže nebude to nic hrozného, jo? Tak jak jste zvyklí na tréninku, kdo mě má, nebo Davida, 6 až 9 dětí, tak určitě nějaké hravé, nic těžkého. Ale jak už řekl David, řekneme si asi nějaké základní pravidla, nebo nějaké věci, co byste měli třeba dodržovat. A asi takové první pravidlo určitě. Kdybyste měli z něčeho strach, nebo byste třeba něco nezvládali, fakt jakože by to prostě bylo něco, co jsme na tréninku nikdy nejeli, tak řekněte třeba mamince, nebo taťkovi, nebo staršímu bráchovi, ať vás třeba přidrží, nebo nevím, nějaká jištění možná. Jo, my tam reálně nejsme u vás, takže radši to neděláte, než aby se stal nějaký úraz, jo? Tak jestli máte nějakou možnost něčeho měkčího, když už budeme dělat něco, určitě budeme říkat, když prostě třeba budeme dělat, nevím, kotouly a tak, tak jestli budete mít třeba deku nebo nějakou karimatku, tak určitě si vidíte tady tohle. Ale první bod, který je nejhlavnější, tak je bezpečnost. Znamená, že se nesmíte zranit, jo? Takže nedělat blbiny a radši, když tak buď to říct mamce, taťkovi, nebo doma bacha na nějaké rohy, třeba nějakých nábytků nebo stolu, jo? Hlavně na televize a tak. To by rodiče neměli radost, takže vždycky opatrně. Jo. Mezi nějaké druhé pravidlo. Vy jste na různých úrovních, že třeba někteří jste více šikovní nebo trénujete díl a někteří jste úplně nováčci nebo třeba úplně maličci. Tak hlavně je to pro všechny, jakoby pro všechny děti 6 až 9. Takže pro někoho to možná bude moc lehké a pro někoho moc těžké. My se vám budeme vždycky snažit ukázat nějakou jednodušší variantu nebo složitější variantu, ale hlavně nebuďte hned vyděšení, nebo naopak si prostě, že to je moc lehké. Jo? Když tak třeba napište mě nebo Davidovi na Facebook, na e-mail rodiče, a my vám dáme přístup do skupin 10 až 13 a třeba byste se tam mohli naučit něco nového. Přesně tak. Tak jo, tak dnešní trénink bude zaměřený na foot placement, na opakování odrazu, dopadu. Pak tam ke konci bude taková malá výzva, takže se máte na co těšit. A se půjdeme na to. Jo, ty tréninky by měly trvat zhruba 45 minut, někdy trošičku míň, někdy trošičku víc. Tak my vám to vždycky vynahradíme v dalším videu, kde by to bylo moc krátké. Tak jo, tak přejdeme na nějaké rozehřátí. Vždycky snažte se dělat ten trénink celý. Ať neděláte třeba hned tu hlavní část, jste fakt jako rozehřátí. Co jsem to ještě chtěla říct? Jo, můžete cvičit buď s náma jakoby rovnou, že si třeba postavíte někde telefon nebo počítač, anebo si to můžete nejdřív přehrát celé a potom třeba cvičit později. Postavíš to někam? Postavím to někam. Jde nás vidět krásně. Tak jo. Ok, rozehřeme se tak, ať můžete sami vždycky doma, takže to nebudou hry jako klasicky na tréninku, ale kdybyste měli doma třeba sestru nebo bratra, tak se to s ním klidně můžete zahrát nebo cvičit s ním. Jo? Takže jo, začneme. Je zlobka. Skáčeme na místě. Skáčeme před rozhodu. Thank you.
Pojďme na jednu noze. Vyšší. Všichni zvládnete. Dopředu, dozadu. Do boku. Snažte se vydržet. Zkuste takhle skákat. Na druhou nohu pojďme. Jsem na místě. Dopředu, dozadu. Do boku. Mě se jim může nějaký akční taťka nebo maminka připojit, jako v internetu. Přesně tak. OK, poběžíme na místě. OK, budeme zrychlovat. Zrychlovat. A sprintujte. OK, zase normálně. A ještě dvakrát budeme sprintovat. Jo. Tři. OK? Vezmu si to, co říkám, co dělám. Jo. Zkusím podle tebe. Jo, tohle. David tady má takovou tak akci. Jo. Teďka bude vaším úkolem opakovat to, co dělám a to, co říkám. Na začátku to bude jednodušší, pak to bude těžší a těžší. Jo? Takže budete potřebovat kolem své místo. Trošičku. Poběžíme na místě, jo, nějaký výklus. A opakujte po mně, jo, jenom dolů. Nahoru. Doleva. A jestli neumíte doleva úplně, tak stačí o trošku. Je doprava. Náročně, že? Nahoru. Dolů. Doleva. Doprava. Nahoru. Dolů. Tak dobře, zastavíme. Tak a teďka budete dělat jenom to, co vám řeknu. Jo? Když řeknu zvednu ruce nahoru, tak zvednete ruce nahoru. Jo? Takže běžíme. A jdu nahoru. To co říkáš? A jdu doleva. Sakra. Teď jsem měla i doleva třeba. Doleva. Dolů. Zavřu oči, to radčí. Dolů. Zavřu oči, to nahoru. Tak zkusíme trošku rychleji. Nahoru. Dolů. Doprava. O, dobrý. Tak jo. Teďka to ještě trošku stěžíme. Teďka budete dělat jenom to, co dělám já, takže si představte, že děláte zrcadlo, ale když dám tohle, tak děláte úplně to stejné, jo? Takže běžím. A jdu nahoru. Dolů. Do kliku. Dělám 5 kliků. Děláte kliky, tak máte teďka stát a běžet, jo? Nahoru. Dolů. Doprava. Doleva. Super, tak jo. Tak jo, tak se asi rozkroužíme teďka. Super, lehce. Kristýnka, tady. Jo. Úplně lehce, jo. Tak jo, úplně. Si představte, že tady máte takový míček v krku. A vy takhle kolem něho jen padat to hlavou dopředu, do boku. Tak, teď si to představte, že to máte v ramenou, takže úplně různě se vám tam ten míček hýbe. Ok, lokty, ruce, všechno zápěstí, všechno najednou, co jsme zatím jeli. A ještě na nohy. Dobrý, teď pojďme celý trup. Můžete i tu hlavu přidat do ty ruce. Jo, venku by se asi vytvořil divně, kdo má to nevadí. OK. Pojďme celé nohy. Jo, kolena, kyčle, kotníky. Prostě na to nějak postavte. Druhá noha.
chce nějak. Dobrý, co letěl i s nohama. Můžete být jako takový ti nafukovací panáci na benzínce třeba. Dobrý. Tak jo, to mi se stačí. Jo, takže máte mini pauzu teďka, 10, ne, dáme minutku na napití, takže se napijte, vydýchejte a půjdeme na další část. Já se kochnu. Jo, jde vidět všecko. Máte, můžete dát nějaké věci na střídačku, třeba mikinu, tričko, polštáře, nebo na vás, co? Tak jo, teď pojďme třikrát to, že to jenom proběhneme a střídáme nohy, jo? A zpátky taky, šestu jednu, co tady máme. OK? Podruhý. Jo, jestli nemáte moc místa, tak studujte tam a zpátky, jo? Jde takhle a pak zpátky, jo? Mm-hmm. Máte málo místa. A po třetí celé. Dobrý, teď pojďme třikrát to, že to půjdeme úplně rychle. Takže úplně rychle střídáte a vyměňujete nohy. Tak, dobrý. Teď to půjdeme tak, že budeme dělat větší ty skoky. Třeba z jedné bedny přímo do druhé. No, přes dvě ty tři dáš. Třikrát. Přesně. Co nejdál třeba se zvládnete. Nevím, jestli to bylo třikrát teď. No, ještě jednou. Takhle nepočítám. Dobrý? Tak. Tak máme to teďka s nožmo. No. Pojďme to si třikrát. Tady to už je naopak hodně v tom výstupu. Takhle to tam je těžší, protože když máte na tréninku hodně děti, tak se odpočinete v řadě. To jo. Jo, ty tréninky budou trošku těžší, protože máte tam většinou třeba 10, 20. Ne, 20 asi. Ale klidně si dejte mini pauzu mezi tím. Jo, třeba pětě. Dobrý. Pojďme ty skoky s nožmu tak, že jsem zase mezi těma překážkama. A jdem jakoby od tu díru. Pokud nezvládnete, tak to jsme je předtím. A budete to mít double. Tak, třetí. Okay.
Tak, tak. Tak jo. A těžké? Těžké. Tak jo, zapojíme tam trošku rotaci a budeme skákat buď to o celý vrut, anebo o 180. Jo? Takže to bude vypadat tak, že jdu šup. A ven. Hop. A ven. Jo? Bacha na to, budeme se točit na obě strany. Jo, doprava i doleva. No, ze začátku budeme na jednu stranu, pak na druhou. Kolikrát? Dáme to dvakrát jenom, jo? Jo, druhé kolečko otočíme směr na druhou stranu. Možná nemusí tady být pasku, stačí třeba buď to papír nějaký, nebo nějaký provázek, nebo mikinu. Jo, se tady minule dělával prostě mikinu v rukách, mikiny a šlo to v pohodě. Jo, akorát když máte nějaké parkety a jednou klouznete na tom, jo, tak třeba před tu mikinu. No, myslím, že dali super. No, anebo rovně ještě nebo něco. A dá se s ním vyhrát, když si dejte prostě nějaký papír, prostě kousíček. Nebo něco, jo. No. Tak. To by tady s papírem, žádný papír. Tak to jde na papírový. Tak bacha na takové ty parkety. Jo, bacha na parkety, kdyby to bylo fakt tlusté, tak ujedete, jo, opatrně. Tak, asi dobře. Můžeme si dát ještě něco, tak to bylo třeba. Papír? To je asi papír. Dáme si papír, dáme papír. Dobrý. Tak, na druhý. Tak jo, takže budeme dělat dopady teďka. Dopad zopakujeme jenom v rychlosti, takže začneme od spodku. Jo? Takže špičky, záleží na tom, na co dopadám, jo? Jestli to je prostě něco úzkého, tak ty nohy mám u sebe, jestli to je něco širokého, tak ty nohy bych měl mít trošičku od sebe. Jo? A nemám je úplně daleko od sebe, ale zase, když mám nějaké dva sloupky, tak takhle bych mohl dopadnout, protože tady dopadnout nemůžu. Ale že nohy mám nějak takhle u sebe, zvednete paty, jo? Šup. Si můžu takhle zapérovat trošku, jo, dopadám na tady tu část, co tam teďka je. Tak ještě s kotníkama, měl bych ty nohy mít rovně, nemám je nějak takhle, ani takhle, fakt se stavím rovně. Potom teda na těch špičkách, kolena pokrčené lehce, neměl bych být úplně dole a nemám je zase úplně stejně. Máme stejně vlastně úplně stejně jak ty nohy, jo? Nemám je úplně u sebe, ani takhle od sebe, jo? Mají tady nějakou mezírku, jo? Pak poslední věc, narovnané záda, nebudu to dopadat nějak tak. Narovnané záda, ruce balancujou, tak, jo? Takže skok, tak pěkný dopad. Já jenom mám takový nápad teď, abyste si to lépe zapamatovali. Jestli už máte postavený ten skok, tak zkusíme si sjet úplně všechna ta pravidla a vždycky se budeme soustředit jenom na jedno, jo? Pojďte, dejte si ten papír nebo váš skok, jakkoliv, a pojďme se soustředit na první pravidlo, co říká David, a to, že dopadáme na špičky, jo? Takže pojďme teď
fakt trénovat jenom ty špičky. Takže třeba nějaký skok, jakýkoliv, třeba z jedna na mezi dvou. A pojďme dát 3+1 skoku, kdy se soustředíme jenom na špičky, jo? Takže na špičky, jo? 3 takové skoky, kdy fakt budete dopadit na špičky. Druhý. Jenom na špičky. Žádné paty. Třetí. A plus jedna. Jo, ale zatím jako skok, klidně z jedné nohy se odrážíte, klidně můžete jen tak přijít a jít na špičky. Dobrý, pojďme na druhou, jo? Přidáme k těm špičkám to, ať nemáme ty nohy takhle nějak vykřivené, takže rovné nohy, jo? Je jedno, jestli je máte u sebe a jdete na něco úzkého, anebo něco širšího, a tak, jak máte široké ramena. Jo, ale nejste takhle ani takhle. Takže dvě pravidla, špičky a toto, rovné nohy, jo? A zase 3+1 skoku, 1, 2, 3 a plus 1, to je nejlepší, jo? Super, no. Dobrý, dáme ještě pár pravidel, co se takhle zjedem. Pojďme třetí, že to ustojíme, jo? Takže... Já můžu, já, prosím. Jo, tak pokud jste tam dopadli tak nějak zvláštně, tak přidejte si tohle tak, pravidlo. Ustatí. Někdo třeba na YouTube říkal, že to je 3 sekundy, ale... Není to o čase, je to o tom, abyste měli kontrolu nad tím dopadem, jo? Kdybych tam dopadl a dělal 15 minut tady tohle, tak to pořád není ustáté, jo? I když tam jsem 15 minut. Já musím mít nad tím skokem kontrolu, jo? Dopadnu, šup, a mám kontrolu, protože se nehybu, balancuju, jo? Mám to pěkně dopadnuté. Jo? Super. To je ustatí. Tak si jeď tam všechny ty pravidla, jo? 3 pravidla máš mít teď. Takže špičky nemám je vytočené. Takže rovně. A pokrčím se na rovné zada. Jo? Krčím šup. A držím. Jo? Takže zase 3x. 2. Super. 3. A plus 1. Jo? Tak jo, já bych teď přidala ještě jedno pravidlo a pak, nebo dvě pravidla dáme. Tak, to pravidlo, co teď přidám, ono bude takové trošičku velké, jo, to pravidlo, že tam bude víc věcí. Ale je to postoj, to, jak tam stojíte. Nejste zhrbení, tak jako nějaký dědeček, jo, ale stojíte, máte záda rovně a v nohou se zároveň pokrčíte, tam rovně nejste. Takže tady rovně a tady krčit. Ale nedopadáte třeba takhle nízko, jo? Ale jenom trošku pokrčit. Tak, přidáme tam všechno ta pravidla, co teď známe. Takže špičky, rovně nohy, stojím a rovno zady. No. Po třetí. A plus jedna. Super. OK, a poslední pravidlo, úplně poslední ninja pravidlo, tomu říkám. A to je pravidlo, kde musíte být co nejtiší, jo? Takže nejdete třeba úplně takový dopad, ale fakt úplně ticho. Jo, jako byste byli ninja. Jsem zvědavý. To šlo slyšet pořád. Fakt, aby vás skoro nešlo slyšet. Za to může ta bedna. Jo, jo. Já zkusím taky ninja pravidlo. Tak jo, začnu. A můžete pak do komentářů napsat, kdo měl tiší dopad, jo? Můžete tady vidět, že tady třeba slyší. Bude to stejné. Ne, to stejné. No tak napište, kdo tak mě napište do komentářů. Napište, dobrý, myslím, že pravidla jasné. Projeď to i ti, co to umíte, to si vždycky hodí. Super, půjdeme na ty jednotlivé skoky, které potrivují. Potrivují spolu trošku. Dobrý. První skok, budeme se střílet, Davide. Precis. Dejte si vzdálenost, kdo umí precis, kdo je v tom úplně mistr, tak si dejte třeba nějakou, co je pro vás těžší a fakt to bude pro vás těžké ustát. Zároveň u všech těch skoků, všechny pravidla, co jsme si řekli. Jo? Tak jo, precis je skok, kdy jdete ze dvou nog na dvě nohy. Jo? Ze dvou na dvě. Tak. Pokud to vůbec nezvládáte,
byste pak úplně nějaký miniaturní, maličký, jo? Těch skoků pojďme víc, je to fakt trénink, to je technika, ona se hodí vždycky. Můžete to jít potom třeba ve výšce, až budete hodně dobří, ale tady to se vám nikdy nestratí takový trénink. Jo, ty dopady jsou použité všude, je to tak, u backflipu, u salt a tak dál. Navýšíme to, dáme 5+1 takových dopadů, jo? Takže fakt ustátý, když neustojíte, nepočítejte si ho, jo? Jedna. A už třeba umí, tak si to můžu dát víc, protože to netěší. Dva. Tři. Čtyři. A pět. Pět. A plus jedna. Jo, takže úplně nejlepší skok. Mhm. Plus jedničky jenom jdeme, jestli někdo neví, tak pro někoho, koho máme rádi, jo. Snažíme se to udělat pro něho. Tak super, další skok vám kaže David, ten taky prodrillujte, potrénujte. Tak, druhý skok, který se jmenuje plank, je to, to technika, kdy skáču a odražím se z jedné nohy z místa, jo. Používá se to většinou, když jdete z něčeho vyššího na něco nižšího. Když máte třeba nějakou vysokou překážku a jdete na něco nižšího a snažíte se seskočit, tak je lehčí udělat jenom krok a dopadnout, jo? A dá se to použít klidně, když děláte něco menšího, když jdete fakt strašku, jo? Takže ten odraz je, že se postavím na jednu nohu a jenom předkopnu a pak se jenom lehce odrazím z té nohy a dopadám, jo? Ta noha, co kopu, tak slouží k míření. Jestli máte nějakou bedničku nebo něco, co fakt drží, nesmí to být nic vyklavého, tak zkuste klidně si vzít něco vyššího, jestli máte, jo? Ale fakt opatrně, jo? Takže klidně seskok, šach, a udělám pěkný dopad, jo? A fakt bacha na to, ať to pořádně drží, jo? Tak jo. Takže pojedeme zase 5+1 a nebo dáme 3 a 3 na druhou nohu, jo? 3x na levou a 3x na pravou. No, takže začneme pravou, přidám pravou nohu, dopad, mám 1, 2. Já to používám třeba, když chci dopadnout jakoby na zábradlí a mám strach z toho. Na dvě nohy přímo, tak. 3. Teďka druhá noha, takže levá. 1, 2, 3 a plus jedničku na každou nohu, takže levá i pravá. Já začnu pravou třeba. Teď levá. Parada. Super. Tak, to byly dva skoky z místa. A teď pro vás máme dva skoky z rozběhu. Většina z vás taky umíte, nebo známe. Tu známe skoky. A pojedeme nejdřív ten lehčí a známější. A budeme se odrážet z běhu z jedné nohy. Jo, pro koho je to nějak moc těžké, tak nemusíte jít přímo z běhu, ale třeba z pár kroků, jo. A vypadá to takhle. Jmenuje se to running precis? Jo, running jako běh. Takže pojďme zase 3+1 na jednu, 3+1 na druhou. Tak jo, kdo zase umí, dejte si větší dálku, jo? Takže šup. A hlavně bacha, ať vám nepodjede ta překážka, na kterou dopadáte. Jo? Tak, protože ta energie tam je vyšší. Proto říkám radši ten papír, pokud máte nějakou kusku. Nebo třeba na práh ve dveřích možná. Hmm. A nebo klidně, jestli máte parkety, tak si najděte nějakou čáru a zkuste na ní dopadat. Nebo na schody třeba. Hmm. Si máte schody. Tak, na druhou. No, třeba na druhou nohu raných preci, to tak dobře nemám. Ale jako nějaký těžší skok bych tím asi neskočil, no, třeba nevím. Tak, 3.
running precis, to je takový jednoduchý skok, a teď pro vás máme takový trošku náročnější. Jo, náročnější, je to technicky náročnější, jmenuje se to plyo, a je to vlastně skok s nožmo, ale s energií předchozí. Jo, a když udělám tohle, tak mi to pomůže ta energie předtím na to plyo. Jo, já to třeba osobně hodně používám, nebo když skáčete preco za sebou, jako preco, tak taky plyo. Buď to můžete dělat takhle, že skočím a hned skočím další skok, anebo že poběžím a odrazím se ze dvou noh. Jo? Zase je to na vás jakoukoliv vzdálenost, kterou zvládnete a můžete použít oba dva ty způsoby. Jo? Já si dám něco velkého, ať to je trošku těžší pro mě, že plyo mám rád. Budu se odrážet třeba třetím papírem. A? No, dáme zase 5 plus 1. Dva. Tři. Tak jo, teďka přejdeme na pyramidu. Na pyramidu. Bude se skládat z tady těchto čtyř věcí, co jsme dělali, to znamená precis, plane, running precis a plyo. Ještě to ukážem všechno. Ukážem to ještě jedno. A váš úkol je jednoduchý. A bude to taková pyramida, to znamená, začneme úplně s malým počtem, jednička. Když zvládnu všechny čtyři, tak jdu na dva, pak na tři, na čtyři, na pět, jo? Jenom ukážu rychlosti. Takže začnu tím precizem. Úkol bude skočit z místa jeden preciz. Šup. Jestli to zvládnu, tak jdu na Blaina, jo? Na ten druhý, z té jedné nohy. Šup. Jestli zvládnu Blaina, tak jdu na running precis. Jo. Super. Jestli zvládnu running precis, tak jdu na to plyo. Paráda. Když to takhle zvládnu, ty čtyři, tak se mi to stěží a jdu na to stejné, ale budu to muset udělat dvakrát teďka. Jo. Takže začnu z místa, zase precis. Dvakrát teďka, jedna, dva. Když zvládnu, tak jdu zase na Blaina, jo? Pokud se stane, že teďka toho Blaina třeba nedovládnu, a je to třeba zvládnu, ale když tam mám třeba málo energie a spadnu třeba dozadu, tak musím jít znova o jedničky, jo? Když začnu se precizem a udělám jeden preciz. Kolem je do 5 minut se dostat co nejvíš, jo? Nesmí to ani jednou spadnout, jo? Znamená, když vládnete všechno jednou, jdete na dva, jo? Když vládnete všechno dvakrát, jdete na tři. Když nezvládnete na tři, jdete zase od jedničky, jo? Vaším úkolem je dostat se co nejvíš na tu pyramidu do výšky, jo? Tak, David to teďkom půjde. Stopneme si 5 minut. Já se koukám, že tam máme 2.35. Tak za 10 sekund začnu a říká mi to odstartuje. 3, 2, 1, teď. No, někam nejste chyťte. Kdo dá za těch 5 minut víc než David, tak nám to napište do komentářů. Třeba pokud se dostanete úplně, že pojedete po 10 všechny skoky a ani jednou nespadnete, tak, jste fakt dobří. Já budu aspoň něco dělat náročně.
budeš mít za sebou minutu. Co? Fakt. 10 sekund a máš minutu za sebou. Tak bude těžký. A už jsi byl nízko s tím dopadem. Jo, ale už jsem U kolik jsi? Dva. Nedopadá. Jo, kdo se dostane po desítku, tak... Kdo se dostane po desítku, tak je Superman. Preci, že? Mi 2 minuty za chvíli. Už jsem jako v půlce. Já nevím, precis. A to je úplně dobré na drill. Prostě to máte fakt úplně dobrou aktivitu. Plávo. Jsi v půlce? Na čtyřku. To bude kiko, jak to zvládne. Máš 3 minuty za sebou. Zbývá ti minuta a půl. O kolika jsi? 4, 5. Pětka. Tak, máš poslední minutu. Dvacet sekund. Deset. Pět, 4, 3, 2, 1, no. Stop. Ach, ani jednou jsem nespadl. A kolikrát jsi to dal? Jel jsem do pětky a skončil jsem jedno pár. Znamená, že 4 pár mi chyběly, abych měl 6. Dobré, kdo dá víc než David, tak mi můžete napsat koment. Dobré. 5 minut. Tvoje challenge. 5 minut, no. Tak jo. Přijde na můj challenge, že? Uh-huh. Tak jo. Přejdeme teďka na poslední věc. Vysvětlím to jenom chviličku. A pak to klidně zkoušejte po tomhle videu. A úkolem bude zkusit preci s brutem
buď to, jestli jste šikovní, tak zkoušejte 360. Je to hodně těžké, na ústátí hlavně. Ale doporučuji všem ze začátku zkoušet, ze začátku třeba jenom trošku se otáčet do toho, jo? Dát tu překážku, jo? Klidně jenom takhle začít a snažit se dopadat s nějakou otočkou, jo? Šup. A pak zkoušejte třeba trošičku víc, že už jdete třeba šup. A dostanete se k tomu tady tím způsobem, jo? Jestli to někomu fakt pěkně povede, že udělá fakt pěkný ten precis s vrutem, tak jste fakt šikovní. A můžete na druhou stranu. A můžete to zkusit na druhou stranu, to jsem nikdy neskoušel třeba. No jo, na druhou stranu je to těžší, většinou je to dobrý na jednu přírodu z druhou stranu. Tak jo, teď si vás vezme kika. A... A já se s vámi rozloučím. A já si odpočím. Protože to je pro dnešek asi všechno. Pokud jste zvládli třeba ten precis 360, tak můžete zkusit pak i věci. Jako je running precis 360, já to teda fakt jako nepůjdu na tu bedu, protože já to fakt nemám ráda. Ale jdete z jedné nohy, otočíte se a dopadnete, jo. Já tak celkem klobítám, protože to je náročný skok. A to stejně jde vlastně u všech těch skoků, jo, třeba plájo 360. A pokud to zvládnete, můžete si dát ze série, co jsme jeli třeba 46 po sobě a snažíte si to ustát se všemi pravidly. Tak jo, ale to je pro dnešek asi všechno. Přesně tak. Zase příští trénink. Příště nás myslím čeká trénink venku a už tady budeme střídat, že dvakrát tady budu já, dvakrát David. Přesně tak. Protože venku vedle sebe být vlastně nemůžem tak blízko. Ale tady můžem. Tak jo. No, takže příště trénink venku, kdybyste měli nějaké dotazy nebo nějaké přání, tak to určitě pište do komentáře. A tak? My když tam ten trénink jakoby vyjde, tak tam budeme celých těch 45 minut, takže vy nám během toho jakoby můžete rovnou prostě přesně, napsat přesně. Komentář a my vám hned odpovíme. Mm-hmm. Ale klidně komentář pište třeba v 9 večer, ale to vám odpovíme zase později. Jo? Takže, jo, možná tak. I v 9.